Surrender. Strašně moc leknu, až uděláš buff. Až udělám buff, jen. Lol. A ty se taky netrefíš, tak co? Počkej, kde seš? Ty seš pod texturou, že jo? Ale já teďka můžu jenom běžet. Ne, dobrý. Přesně. Máš to? Já vím, teďka nevím, kde budeš. Tak dělej. Počkej, mě zajímá s tě, můžu... Nice. Jsme ubrali jenom trochu, 29 jsme ubral. Mi to ukázalo 28. Jo, už nemůžeš. Moment! Musí zaplavat. Ne! Překrli. Jo. Já tě tady vidím. Čau. Ne. Jsem tam jenom probliknul. Jo. Hele, nestřílej, když tak mě upozorně, jestli mi trčí hlava, jo. Běž na ten prostřední, na tu dřevěnou prostřední podlahu, jak jsou ty tři desky. Tady co? Tady, otejce. Nebo tam můžeš zůstat, to je úplně jedno. Tak, teďka jsem pod tebou. Nic nevidím. Koukej, dívej se. Teď se slyším. To je prdel. Já vidím, jak tady stavíš plně. Jo, vidím, kde to chceš postavit. Jo? Tak máš, takže... X-ray tady funguje. Já zkusím takový glitch. Jo. Doufám, že ještě funguje. Bylo by špatný, kdyby ne. No. To by nebyla taková sranda. Tak. Jej, já udělal zábradlí. Tak teďka jsem kousek mezi těma deskama, jak je to zábradlí? Pojď, zkuste střelit. Nelej ho, man. Jo. Takže seš někde... Tady. No, otoč se. Tady někde seš, ne? Když se otočíš, já zapomínám, že mám poštolky. Trošku doleva, ne to moc, doleva se otáčí. No a pojď kousek doleva, malinko. Doleva se natoč. Teďka jak tam kouká, tak běž. Jenom za ten růžek tyhle desky. Ještě, tak, stůj. Ne, trochu se natoč doprava. Trochu napravo se natoč. Ne, to je moc, malinko. A teďka střílej pod sebe. Kousek dopředu. Doprava. Teda doleva, sorry. Viděl jsi moji hlavu, nebo ne? Já? Na chvilku. Tak jo, tak to necháme. Ale je to zajímavý. Já zkusím na tady super glitch ještě jeden. A takhle neodstreamuji ani minutu, ty. Já jdu do lobby normál, jo? Hele, mám nápad. Víš, jak jsou ty kostky cihelný, jak máš tu podlahu, jo, tak budu pod tím a schválně do toho střílej, jestli to prostřelíš, dělej. Ty seš tady pode mnou? Jo, přímo pod tebou. Přímo pod tebou. Počkej, teďka nestřílej, ještě kousek dopředu. Teď se otoč. Kousek. Jo. Já to viděl tu černou hlavu. Počkej, já kousek koukal, jo? Mhm. OK, tak mi řekni, až budu zalezlý, já to chci vyzkoušet, jestli to funguje, jakože když budu přímo po těma texturama. Takže uprostřed budu, jo? Jak máš teďka dřepkins!
Počkej, já to zkusím se tam dostat znova, ale asi to nepůjde. To nejde.